Svátek svatého Antonína, který se slaví 13. června, vyšel v letošním roce na čtvrtek. A první neděli po svátku svatého Antonína se konala v Zalíbeném, místní části obce Studnice, Počernovská pouť. V pořadí již 33. Počernovská pouť přivítala v malebném Zalíbeném davy poutníků z blízkých i vzdálených míst. Potkali se tu obyvatelé Zalíbeného, Studnic i nedalekého Chlumu, Krucemburku, Vojnova Městce, Hlinska, Blatna, Vítanova nebo Vortové. Také letos přijeli i další lidé, nejen rodáci, kteří se sem rádi vracejí a právě Počernovská pouť je k návštěvě Zalíbeného milou příležitostí. Po roce 1989 se tu místní obyvatelé pustili do opravy kaple ze 40. let minulého století, o kterou s láskou pečují. Kaplička je zasvěcena svatému Antonínu Paduánskému a vysvěcena byla 21. června 1992. 33. počernovskou pouť zahájila hudba kapely Zavřelových a po druhé hodině přivítal kněží, věřící i návštěvníky pan Ladislav Procházka mladší, který stál spolu se svým tatínkem jak u oprav kapličky, tak i o zrodu počernovské pouti. Poté začala mše svatá, kterou celebroval monsignor Dominik kardinál Duka, emeritní arcibiskup pražský. Přítomni byli i děkan broumovské farnosti Martin Lanči, pan Pavel Čtvrtečka, farář z farnosti na Savrky, pan Jan Kubic, arciděkan farnosti Trutnov a pan Jiří Hájek, jáhen z Vrbatova Kostelce. Lavičky před kapličkou i prostranství pod mohutnými lipami se postupně zaplnily poutníky, kteří naslouchali myšlenkám o svatém Antonínu, o Bohu, o zdravém rozumu a o lidství, statečnosti i dalších vlastnostech, které by nám lidé měly být vlastní a které se poslední dobou ze společnosti vytrácejí. Moudrá slova pana Dominika Duky přicházela v příjemném letním dni směrem k poutníkům, kteří se nad nimi nejen zamysleli, ale v budoucnu se budou snažit najít odpovědi na mnohé z položených nebo jen nastíněných otázek. Po mši svaté poděkoval pan Ladislav Procházka mladší panu Dukovi a podaroval ho pravým perníkovým srdcem z počernovské pouti, které pan Duka s potěšením a s poděkováním přijal a krátce promluvil o srdci nejen jako o symbolu. Dalšími z darů byl i pecen křupavého hlineckého chleba a květiny. Pan Procházka vyjádřil vděčnost všem, kteří letos do Zalíbeného přišli na mši svatou a poděkoval samozřejmě i ministrantům a hudbě. Zazněly dvě nové písničky z repertoáru kapely Zavřelových, lidé seděli na lavičkách pod altánky a povídalo se dlouho do večera. Dopřáli si lahodné občerstvení, kterým jsou Studnice i Zalíbené vyhlášené. Děti si hrály na prostranství pod lipami nebo u rybníčku, k tanci i poslechu hráli Zavřelovi a maličký parket se brzy zaplnil. Milé setkání přátel, rodáků i sousedů na počernovské pouti potěšilo malé i velké, přátelskou atmosféru ještě potravovalo vlídné počasí. Zalíbené bylo svěží a po včerejší přehánce sluneční paprsky prozářily nejen maličkou obec, ale především oči a duše všech, kteří se tu v neděli setkali. Co nad mě věděl, kde musíš, má milá, něco nad mě věděl.